Já jsem Suzy a tohle to je můj druhý kanál, který já teď právě rozjíždím a vytvořila jsem si to potom, co točím rok na YouTube na svém osobním channelu, který máte tady v tom díčku. A tak doufám, že vás ten kanál bude bavit, protože tady budu dávat vlogy, jako budou například vlogy z různých možná cest. Jakože třeba když půjdu k teti nebo tak, jak už jste zvyklí, řekněme. A budu sem dávat vlog, třeba ještě vlogmasy, anebo takový obyčejnější vlogy. A takový ty vlogy jako třeba z nějakých akcí, tak budu dávat na svůj hlavní channel. Tak jo, doufám, že se vám tady ten kanál bude líbit, doufám, že nám to tady bude klapat stejně jako na našem hlavním kanále. A mějte se krásně. Tak jo, ahoj.